příznivci ochotnického divadelnictví se konečně dočkali. Po měsících příprav se v Hranické Sokolovně uskutečnila premiéra nové divadelní hry ochotnického souboru Ventil. Poslední zkoušky textu, poslední líčení herců a nervozita stoupá. Herci z ochotnického divadelního souboru Ventil za chvíli předvedou svou novou premiéru. Ne, máš kapu. Na to bylo tady nějak tohleto. Co to dělá? Je to tady ještě teček. Je vrázka. Tak mi tady zvučáš vrázky, jako kolenice. A kdo je v tuto chvíli asi nejvíce nervózní? Asi pan režisér. Předcházelo tomu měsíce a měsíce zkoušek a příprav, jak po technické stránce, tak organizační. Samozřejmě pak příprava herců, světla, zvuk. Tak teď snad to zúročíme všechno. Ale to o tom rozhodne divák, jestli se mu to líbí, jestli je natchnem, jestli budou spokojení. Do posledního místečka zaplněná Sokolovna. Místy nikdo ani nedutá. Opona se rozkrývá a hra začíná. Skupina hranických ochotníků nazvaná Ventil se rozhodla na prknech, která znamenají svět, předvést hru nazvanou Hrobka s vyhlídkou od současného anglického autora Normana Robinse. A její stručná charakteristika, detektivní komedie s hororovými prvky. Herecký maraton. Tak by se premiéra nové hry divadelního ochotnického souboru Ventil možná dala nazvat. S přestávkami totiž trvala více než 3 hodiny. Zaplněný interiér Hranické Sokolovny byl ale zaplněný i při konci hry. Pojďte se podívat. Dneska je nádherný den. A dojmy diváků, jak nám někteří řekli, byli spokojeni a hra se líbila. Důkazem toho byly také opětovné návraty všech herců při závěrečném potlesku a velké děkování diváků.